Čauky, jmenuji šílence, mé jméno Houbičkáře, já vás vítám do dalšího videa, tentokrát znovu z Pixelmonů. Máme tu nový rok a proč vlastně zase jedu Pixelmon, první vlastně Pixel, máme tady vlastně, máme tady první díl v novém roce a nejlepší věc, co můžeme udělat v novém roce, je první nasrání se. Výborně, jdeme se poprvé naštvat. Jo, jinak, dámy a pánové, mám hotovou věž. Jo, můžete si všimnout, že je takováhle menší, trošku v podstatě už udělaná, jo, ale trošku mě tady naštvalo to, že vlastně tady ty bloky, které vlastně dávají nám jakýmsi způsobem, že se můžeme jakoby dostat vejš a vejš, tak jsou trošku neposedný, tudíž já je budu muset nějak to udělat, abych jich nemusel mít tady tolik. Bohužel to jinak ale nejde, aby jsem se dostal nahoru a dolů. Každopádně jdeme se naštvat, jo? První naštvání v roce 2020, já to prostě musím udělat, protože nějaký kokůtek tady prostě dal vodu. Já si říkám, to si se děláš srandu, kámo. Kolem mýho pozemku se nachází takovýto vodotrysk, nebo vodopád, nebo jak to mám říkat, spousta vody, spousta lávy, jen tak prostě nějaký kříže, nebo tady to nevím, nějaký bloky jen tak daný. Tady napsáno I kill, OK, spousta takhle, výborný, wow, úžasný. Tady dokonce myslím, že i byly v tady ty věci, já nevím, co tady bylo, jo? OK, a tady je cedulka, úplně úžasná cedulka, v níž je napsáno, dejte Unban Killerovi jeho nick Killer Destiny 369, nebo tohle uděláme s tvým domem, IRL. Zajímavé, kámo. Pár věcí si uvědomte tohleto, jo? Za prvý, já nemůžu řešit unbany. Já je neřeším. Já na ně nemám ani práva na unbany. Já nemám právo ani na ban. Vlastně jo, počkej, ban mám, ale jenom dočasnej. Já nemám práva na permaban. Killer Destiny dostal permaban. A když už, tak se můžete podívat taky na internet. Na naše stránky. Za co ho dostal? Protože nevím, kdo tohle co dělal. Jo, opravdu nevím. A nejspíš ten dotyčný asi taky dostane ban očividně, protože tohle je hnus a ten člověk vyhrožuje, takže nejspíš taky dostane ban. A ano, to, co si právě tady udělal, se dá dohledat v konzoli. Všechno se dá dohledat v konzoli, kamaráde, takže já si myslím, že dopadneš úplně stejně jako Killer Destiny. Každopádně, proč Killer Destiny dostal ban? Je to jednoduché, zasloužil si to. Opravdu jednoduché, zasloužil si to. Pokud se podíváte na naše stránky do pravidel, tak tam najdete, že si, no výborně, zrovna mi někdo píše na Facebooku, to bude určitě Jark. Ten bude šťastný, až tohle co uvidí taky, no. Když se podíváte do pravidel na našich stránkách, tak v pravidlech je napsáno, že si nesmíte dělat multiúčty a přihlašovat se s nimi na tady náš server, tím, že vlastně budete hrát prostě za víc než jeden účet. Pokud vlastně nemá... V podstatě je to dělaný tak, že bych to vysvětlil, ty kráso. Prostě, že nebudete hrát sakra s VPNkou. Jo, spousta lidí to tady dělá, že prostě si veme svůj účet, připojí se sem, no aby měl víc věcí, tak veme VPNku, připojí se semka podruhé s jiným nickem, nebo i bez VPNky, s jiným nickem a nagiftuje si vlastně věci, který dostane třeba na kit starter a podobně. A tak to dělá většina lidí,
Já bym, pánové, tohle je zakázaný. Ano, teď už si snad doufám, rozumíme. Dělá to tady spousta věcí, Killer Destiny za to dostal permu, protože jich tady měl těch niků strašně moc. Strašně moc. A byl to jenom jeden jediný důvod, jeden z mnoha důvodů, proč Killer Destiny dostal ban. A tak to prosím vás, nedělejte tímto způsobem jako tento idiot, že dej Killerovi unban, nebo tohle to udělám svým barákem. Výborně, děkuju moc krát, že jsi se takhle přiznal, kamaráde. Já s tím nemůžu udělat nic, protože do prdele nemám přístup ke konzoli. A za druhý, tak to udělej. Jo, znič mi takhle barák, nebo udělej tohle na barák. Já si myslím, že to neuděláš. A víš proč, kámo? Protože tady mám resku. Mám tady resku jako kráva, což znamená, že se tam stejně nedostaneš. OK? OK, já si myslím, že dobrý. A i kdybys to udělal, tak mi věř, že dostaneš IP ban. A už se nikdy nepřipojíš na ten server. OK, každopádně jo, to bylo trošku takové menší, co jsem se chtěl trošku naštvat tady na server. Jo, prostě jsem musel. Prostě, sorry lidi, prostě jsem musel tady trošku odpovědět tady ten vzkaz, který se mi vůbec, ale vůbec nelíbí. Každopádně jo, mám tady teda barák je hotovej. Dolu ještě nemám žádný jakože patra, což mě docela mrzí, hrozně rád bych udělal další patra. S tím, že bych tam přidal určitě výzvak, který už máme z minula. A stoprocentně bych si tam udělal i nějaký sklad, jo. Mám tady teda nějaký věci, tady mám ještě železo a gold jsem si vypaloval. Tak a jinak tak mám už i diamanty, lapis a všechno, takže celkem paráda. Diamanty jsem teďka sehnal až teď v podstatě, protože jsem teďka byl chvilku těžit, jen tak jsem si hrál. A tady bych třeba úplně, nebo skoro úplně nahoru bych si mohl dát klidně i ten enchanták, ale každopádně teďka to dělat nebudu, teď stoprocentně nemohl bych vlastně dát i semka, že jo, v podstatě, do tady toho, do těch rohů, že jo. A každopádně dnes, teďka opravdu v tuto chvíli to dělat nebudu. Proč? Protože jsem zase dostal Legendary Key za kit, jo. Spaven. Lomeno. Dneska jsem tedy si otevřel šampiona a Darkness a z Darknessu vypadl legenda, takže dneska si 100% budeme otevřít nějakou tu legendu, plus by jsem se chtěl taky určitě 100% otevřít tady ten vote, tady tu vote čestu, kde máme vote, jo tady jsou čestky, já jsem to celý obletěl a vůbec jsem nemusel, OK. Takže se otevřeme ty vote čestky, já si myslím, že z nich stejně padne úplný prd, protože vždycky z toho padají pokeball, nebo aspoň mě. Já mám prostě štěstí na to, že mi tam z toho padne vždycky pokeball. A nebo breed, který taky nevyužiju prostě, no. Jasný. Co napadne tentokrát? To jsem zvědav zase. Co to zase bude? Další pokeball nebo breed tentokrát? Já bych rád, kdyby mi padl Pixelmon nebo Shiny, to by bylo o dost lepší, ne, byl panem jenom se Pokeball. Pokebally mi padají pořád a já jako trošku nevím, co s nima dělat. OK. No, vlastně prodávám. Co hlavnou, teď já vlastně prodávám prostě v podstatě všechno možné, co nepotřebuju. Obzvláště ty Pokebally, který se mi tady hromadí pořád statiky, ale OK, dobrá. Zatím se mi ještě nepovedlo s tady tý voutečesky získat Legendary Key, ale je tam, dámy a pánové, je tam. Už jsem ho tam párkrát zahlít, ale pořád se mi ještě nepovedlo ho vylosovat. OK. Pokeball Key. Už zase Pokeball? OK. Každopádně doufám, že se vám líbil silvestrovský livestream. Kdy i vlastně ten novoroční, v podstatě silvestrovský livestream byl 31. až 1. a novoroční byl 1. Silvestrovský byl 31. až 1. na YouTube a novoroční stream byl vlastně 1. až 2. na Twitchi, kdo to nezaznamenal, takže se můžete klidně podívat i na video z toho jakoby na Twitchi, že jo, samozřejmě můžete, ale byste nemohli. Dohráli jsme tam v podstatě, jediný co jsme vlastně hráli na tom novoročním, tak jsme akorát s Jarkem dohrávali
Until Dawn. To je všechno. Jo, dojeli jsme to. Dojeli jsme to. Komplet. To jsme začali, to taky musíme dokončit přece jenom, že ano. Tak, co nám padne? Pokeball. Samozřejmě, máme 6 Pokeballů, jeden Breed. Klasika. Klasika u mě. A OK, takže... A nebo vykašlem se na to, dáme rovnou legend. Ne, ale já si to chci hezky krásně všechno otevřít. Takže, kde máme Pokeball, já si otevřu všechny Pokebally, pak všechny Breedy a nakonec legendárky. Vlastně teda jeden Breed a jednu legendárku, kterou máme. A 100% bych chtěl začít konečně, ale no tak Cherish Bowl, ten je úplně k ničemu. OK. 100% bych chtěl začít s těma, s... S výzvákem, ano. S výzvákem bych 100% chtěl začít už od příštího díle. Protože už jsem si na ní začal dělat jakoby pokémony, v podstatě jsem ji začal teda chytat teďka už. Plus jsem vlastně, plus mám teďka nový mikrofon. Takže doufám, že mě jde slyšet lépe než předtím jako v tunelu nebo v, nebo jako přes vysílačku. Teď už to je docela lepší, doufám. A já vám teda ukážu teda pokémony, který mám zatím teďka jakoby, teďka jsem si dneska v podstatě chytil, jo. To vám klidně ukážu, moment, já jenom tady tohle chci uložit. Tak, já se kouknu na, do počítače. A v počítači, on se slagnul, OK. Tak v počítači už máme nějaké ty pokémony. Já se teda s dovolením tam tady chytal nějaký Yangmoa, protože Yangmoa je hodně silný pokémon, zvláště Komo-o, největší stadium, to je dračí a fight, nádhera. Pak tady mám nějakýho Gibla, pak tady mám nějakýho Sandile a Krokeroka. Tohle jsem si chytil z Hetsu. Dneska se mi podařilo chytit Terrakiona, když jsem hledal Eevee. Zajímavý je, že když chodíte po Birch Forestu a hledáte Eevee, tak se stane, že se tam spavne legenda Terrakion. Všichni úplně u koho se to spavlo, já říkám, jo, tak já ho mám, tak já ho chytím. Někdo, Simon, myslím, že mi tam psal do chatu, prej, jestli mám pokybali, nebo masterbally, říkám, že mám jich dost, takže dobrý. Takže jsem si chytil Terrakiona, pak jsem dokonce našel v Birch Forestu Rockruffa, pak jsem tam našel úplně tyhle ty nejúžasnější pokémony na světě, což je Stuful. Jo, víte všichni, co to je za pokémona, takovej ten menší stádium, takový toho obrovskýho pištivlýho medvěda, který ho úplně miluju. A nakonec jsem konečně, po dlouhé době našel konečně Eevee. Podařilo se mi najít Eevee, takže jsme, co se týče vývinu Eevee, v pohodě. Můžeme jakoby teďka už v podstatě i brídit. Vlastně nemůžeme, protože já nemám ani dita, ani ženskou Eevee. Sakra! No tak nevím, no, uvidíme potom. Každopádně mám i matky, pak kterýho mi myslím někdo giftnul. Mám tady dva exekuty připravený na Alolan exekutora potom. Takže akorát mít ještě nějakýho Alolan jinýho pokémona. Sakra. Takže budeme muset ještě hledat. OK, Pokeball case. Tady máme ještě dvakrát, takže si ještě otevřeme tady ty dvě Pokeball casky. Půjdeme ještě na Breed a potom si otevřeme tu legendárku, protože by mě vážně zajímalo, co si chytíme hezkýho. Já doufám, že něco pořádného, protože by to chtělo fakt něco pořádného. Jo, co si budeme říkat, fakt bych hrozně rád něco pořádného, nějakou, jako když už mám Palkiu, tak by byla třeba dobrá Dialga nebo Giratina. Aby jsem měl jakože všechny tři, že jo, abych nemusel potom hledat zbytečně tady ty tady ty rubíny speciální, že jo. A ty tři pokémony, jak oni se jmenujou, Azelf, Mesprit a Uxie, takže vidíme se ještě Breed caseku, uvidíme, co nám padne z toho. Mohlo by padnout Expshare, hlavně ne Expall, děkuji. A nebo nějaký Rare Candy, ale bohužel ne, padl nám Everstone. Everstone se hodí potom na Breedy a to nevím, jak se používá, to si ještě zjistím Breedy potom. OK, každopádně já si tady sundám, třeba Salamence si zatím sundám.
prozatím. A jdeme si kouknout na tu zatracenou legendu a doufám, že tam ta legenda bude nějaká pořádná. Něco úplně mega úžasného. OK, jdeme na to. Legend Poké Case. Jdeme na to. 3, 2, 1, teď. Schválně se vám tam padne. Jsem hrozně zvědavý. Doufám, že to bude fakt něco skvělého. Aktivá Rayquaza, Ozekrom, Kyogre. What? What? To si děláte prdel. Takže já mám Kyogre. Výborný. A toho jsem měl i předtím, jakože před Vipem někdy, tak jsem měl i Kyogre. Tak to je výborný. Jenže víte, co je blbý? Víte, co je sakra blbý? Protože Kyogre vodní. Je sice hezký, že může mít i takovou tu, jak on se sakra jmenuje. Že může mít, Primal verzi. Která je celkem hodně dobré. Blbý je, že je na attack, což je pro tady toho Pokémona hodně špatný, protože Kyogre má být na special attack. A že natura v prdeli. Útoky na prd. Blbý je taky hlavně to, že já už mám Palkiu, která je skvělá. Je dračí a vodní taky. A Palkia je za mě o dost silnější než Kyogre. V podstatě se umí naučit stejný útok jako Kyogre. A no, co v podstatě určitě, že jo? Plus i další jiný. A navíc Palkia je hezčí. Lepší. Je to pán prostoru. A Kyogre je přitom jenom leklá ryba. Takže opravdu výborný. Chytili jsme si velkého Kyogra, který se mi vůbec nelíbí. Takže ne. Ne. Odcházím od toho, radši pryč. OK, každopádně. Skočím ještě domů. Jak dlouho streamu natáčíme? 17 minut, to je krása. To je krása. Nikam nepospícháme, že jo? Počkat. Tohle já si semka hodím, nemůžu se tam hodit. Dobrá, tak si to hodím sem. Zatím to ještě prodávat nebudu, budu to prodávat, až se budu mít víc pokeballů. Stejně peněz mám teďka dost. Vlastně pravda, můžu se podívat na spawn. Co se tam teďka prodává? Protože mě by to velice zajímalo. Tady máme co? Duskstone k ničemu mi je, Downstone k ničemu mi je, Moonstone je mi fakt ničemu. Tady nějaký pokeball, to mě nezajímá, tady. Nějaký TMK pěkný, Mega Kick, Wall Switch, Aura Punch, Sanity, Scald je dobrý. Scald, beru Scald určitě, aspoň jeden, ten je hodně dobrý. Thunderwave nechci, Bulldoze ne. Rock Slide, Excizor bychom mohli vzít, Dream Aether bychom mohli vzít, Stealth Rock 100%. Možná i dva. A dobrý, s tím kamasem jsem skončil. Tady vlastně už teďka vlastně nemáme vůbec nic. Moment, já se ještě kouknu tady na druhou stranu, tam máme. Jo, tam máme vlastně Moverelín a Moonfluttery, který nebudu otravovat, jenom se tady u nich hezky vyhýluju poke a Ježiši Kriste. Jark mi píše pořád, no okej. Dobrý, já mu ani nebudu odepisovat teďka, to je zbytečný, akorát hrozně zbytečný pro nás, OK teďka. Koukám hrozně teďka, přemýšlím, když to dám sem, sakra. Tak, to bude moc vysoko, já to potřebuji dát aspoň po jednu níž. Co kdybych vlastně jakoby tady, jak je to, tak bych vlastně dal podlahu. Škodilo by to něčemu? Já myslím, že ne. Já myslím, že by to mohlo být v pohodě. Počkat, moment. Tady mám kde? No. Já to udělám asi tak. Prostě to udělám o jednu níž. OK, nevadí. Teďka se tím nebudu zaobírat. Teď je to dobrý. Teď je to v pořádku. Teď je to easy.
Tohle z toho, co tady právě tento člověk, já se k tomu ještě vrátím ještě na chviličku jenom, tento člověk, který to tady udělal, tohle z toho, tak se nebojte, tohle bude za chvilku pryč, jenom napíšu Jarkovi a on to hnedka dá pryč. Jo, to tady nebude na pořád, jo, to bude jenom. A máme tady vstup do Underworldu, takže jdeme do něj. Dámy a pánové, protože Underworld je strašně nádherný teďka. Respektive teďka bude ještě nádhernější, až přijde update Pixelmonu, který má přijít každou chvíli, v podstatě, abych pravdu řekl, tak každým dnem, tak má přijít až update Pixelmonu, který má přinést osmou generaci Pokémonů, tedy Sword and Shield, plus spoustu dalších novinek, což se hrozně moc těším. Ono je tady tohleto. A máme tady Snowbra. Takže co to bylo? Co to bylo za zvuk divnej? Já nemám normálně, jak se tomu říká, nemám nabitej starý mobil, který už stejně nepoužívám, protože k Vánoce jsem dostal novej, takže dobrý, akorát mě to bude rušit, takže já asi to vypnu, až dotočím, každopádně stejně ten mobil nepoužívám, takže to je jedno. Tak, máme tady něco, co by se dalo využíti. Já si myslím, že asi ne. Teď jsme v Extreme Hills plus Ice Plains. Jasně, to je Ice Plains, ok. Tak já bych tady mohl možná i proletět trošku, najít něco. Hele, tamhle je nějaká, tady to, moment, co to je? Kámo, a tohle to je Ultra Desert, myslím v Ultra Desertu, kde se spavnuje Ultra Beast. A našli jsme tady Delphoxe? No pojď sem, kamarád! Pojď sem! Ty půjdeš hezky do Quick Ballu. Pokud ne do Quick Ballu, tak do Level Ballu. Ale 100% jseš můj. A nebo víš co? Já použiju Dusk Ball. Protože Dusk Ball se vlastně používá na veškerý Pokémony, které jsou buď to prostě ve tmě, no. A jelikož ty ale nějak nechceš, kámo, takže já jsem Level Ball. Zkusíme Level Ball, jestli zabere. Ultra Ball. Dusk Ball očividně nějak moc nefunguje. Moment. Já použiju tady Palkiu. Vemu si teďka Palkiu v sobě, protože ta je přece jenom o něco lepší. Vydrží víc a Level Ballem jakoby je větší level. Přece jenom je to můj největší level, že ano. Ale nějak se mu nechce, kamarádovi. OK, moment. To Dusk Ball? To je Dusk Ball? Takže ten Pokéball nevidím, to mě tak hrozně tiltí. Ne. Ale už to skoro bylo ten Dusk Ball, takže já si myslím, že to půjde. Nebo víte co, já můžu taky počkat. Protože Delphox teď bude vlastně padat do propasti. A čím víc hluboko bude, tím víc bude ve větší tmě. A tím pádem mi potom půjde Dusk Ball vlastně dát, protože on v podstatě bude v té nicotě, v té tmě, což by mi mělo poskytnout výhodu na Dusk Ball. Bohužel teďka to nějak nejde. Takže musíme ještě chvilku počkat, očividně. Tak co? Půjdeš do Dusk Ballu? Půjdeš, určitě půjdeš, kamaráde. A ano, stalo se to tak, jak jsem to čekal. Máme teda Delphoxe, výbordelně. A máme tady i jednu takovou věc, která mě zaujala. Ale je to asi tady někde dole, protože... Ne, je to nade mnou? Já teďka vůbec nevím. Ono to bude nade mnou. O ano, je tady tohle. Jsou tady ty... Jak se tomu zakrát říká? Pyramidy, pyramidy jsou v Ultra Desertu, kde se spavnuje i Ultra Beast, teď nevím který, opravdu si nespomenu který. Ok, už tam blížíme, já bych se mohl jakoby dát i ten fly, ale kašlu na to teďka. Ok, tohle je pořád, jo, je to Ultra Desert, všimne si, prostě tady jsou ty pyramidy prostě, takže to je Ultra Desert. OK, tady se spadnuje Ultra Beast.
Tribal si tady se teďka nebudeme chytat, jo. Přímě se mi fakt nechce čekat, až se spavne Ultra Beast. Jestli se vůbec spavne a jestli vůbec na ní budeme mít prostě nějaký to štěstíčko. Takže já si myslím, že to asi kašleme dneska. Jo, už stejně natáčíme docela celkem dlouho. Takže to dneska už asi utneme. Jo. Já tady mám stejně ještě spoustu práce na serveru tím, že musím vlastně si dodělat ten barák a podobně. Můžeme se podívat, jestli tady se něco spavlo ještě. Máme tady trepiže, jasný. Něco tady dole. To nevím, co je. Jasně, to je ta kachna, kterou nechci. Numl se nám tady spavnul. A... Joltik, ok. Joltik je good. Ještě tady něco bylo. A Clefairy, ok. Každopádně jo, necháme to radši bejt. Já tady možná na někoho počkám, jestli se tady spavne nebo ne. To ještě uvidíme. Každopádně... Toto je všechno pro dnešní video, ano. Mějte se krásně, užívejte nového roku 2020, už to neuvěřitelný, ale je to tak. V podstatě, rok 2020, jakoby, jaký je můj plán na rok 2020? Jednoduchý. Dosáhnout cíle z roku 2019, které měly být dosaženy už v roce 2018. Potom, co nebyly splněny v roce 2017, když byly naplánovány v roce 2016 a vymyšleny v roce 2015. Každopádně jo, tohle by bylo všechno z dnešního videa, mějte se krásně, houbičky s vámi a u dalšího videa, či streamu, či kdekoliv jinde, zatím, čus.